skrze něj, jenom s ním, jenom těm. Je člověk Bohu nejbližší, je člověk Bohu nejbližší. Měj rovný čelo bez rásek a oči do kozna a srdce plný radosti. Thank you.
Otevřeli mu své pokladnice a obětovali mu dary. Je to zvláštní, ale o Vánocích většinou dostáváme od Ježíše dary my. Spíše než bychom my dávali dary jemu. Ano, on nás miloval první. Máš něco, co bys nedostal? Prosme jej o lásku, abychom mu měli i něco dát. O lásku, která je zhovívavá, o lásku, která zapomíná, když ji někdo ublíží, raduje se, když lidé žijí podle pravdy, o lásku, která všecko vydrží, která nikdy nepřestává. Dobrosrdečná.